Vážení přátelé, dovolte, abychom vás přivítali při sledování dalšího dílu našeho volného seriálu o významných osobnostech spjatých s dějinami Tábora. Minule jsme si povídali o Janu Žižkovi, dnes se budeme věnovat osobnosti, jejíž jméno je Petr Chelčický. Chcete se dozvědět, proč je Chelčický považovaný za nejvýznamnějšího myslitele českého středověku, originálnějšího dokonce než Jan Hus? A chcete se dozvědět, co má Chelčický společného s Táborem? Tak prosím, zůstaňte v následujících minutách s námi. Bronzové reliéfy od Františka Bílka pro Masarykův dům v Táboře. Jan Žižka a Petr Chelčický. Dvě různé osobnosti, dvě rozdílné cesty husitství. Zatímco Žižka patří k nejznámějším postavám českých dějin, tvář Petra Chelčického zůstává tak trochu v Žižkově stínu i ve stínu ostatních představitelů husitství. Promlouvá k nám především prostřednictvím svého díla. Podle nejvíce pravděpodobných domněnek se Petr Chelčický narodil někdy kolem roku 1380, snad jako syn zámožného zemana Svatomíra ze Záhorčí, dnes součástí Chelčic. Zemřel někdy po roce 1452. Pravděpodobně tedy vyrůstal ve vzdělané rodině. Strýcové z matčiny strany byli významnými úředníky na Rožmberském dvoře. Mezi příbuznými z otcovy strany vynikl Aleš z Březí, nominální biskup olomoucký a následně biskup litomyšlský. Petr má proto snadný přístup k dobrému vzdělání, ačkoliv nestudoval na univerzitě. Stýká se s významnými vzdělanci své doby i s Janem Husem a čte aktuální literaturu, dobře zná spisy Johna Wyclifa. Chelčický za sebou zanechal rozsáhlé dílo. Z něho vyniká úvaha o boji duchovním a závěrečné pojednání Sjeď věry pravej. To je zžíravá kritika mravů doby a společenských poměrů Chelčického. Chelčický se v ní věnuje zejména tématu moci a násilí. Veškeré násilí pochází od ďábla, říká Petr. A dodává, mocní tohoto světa odvrhli svědomí i morálku, aby mohli lépe utlačovat slabé. Petrovy myšlenky na téma moc a násilí se ukázaly jako velmi aktuální i v následujících staletích a svoji platnost si drží dodnes. Petr měl velmi blízko k Táboru, osobně se znal s mnoha táborskými kněžími. Nebylo to však přátelství bez kritického pohledu. Traduje se dokonce, že Chelčický byl svědkem zpustošení Vodňan táborským vojskem na podzim roku 1420. Ani Táboři nejsou podle Petra pravými křesťany, neboť se dali cestou budování pozemské církve. Roku 1422 se Petr schází na hrázi rybníka poblíž Vodňan s Mikulášem biskupcem, hlavou táborské církve, aby spolu vedli hovory o víře. Nicméně město zůstává pro Chelčického symbolem hříchu. Možná tak i Tábor, kde viděl měšťany bohatnoucí z válečné kořisti. Východisko nachází Chelčický pouze v důsledném následování Kristova příkladu. Snad chápal, že jde o těžko uskutečnitelný ideál, avšak pochopitelný v atmosféře bouří husitské doby, kdy se mohlo zdát, že lidstvo je skutečně na konci svých dějin.